Čau, já jsem se dnešek 11, Gamekeeper se zavítám vás u dalšího videjka. No a dneska tak tady máme velmi speciální video. Farming Simulator série totiž slaví letos již 15 let. 15 let výročí a tak jsem si celkově říkal, že by bylo fajn si zaspomínat na nějaký ty starší díly, třeba i starší naše série a tak dále. Takže v dnešním videjku tak si ukážeme úplně první díl z Farming Simulator série, kterým je Farming Simulator 2008. Klidně mi napište do komentářů, jestli byste chtěli i nějaký další videjka v tomhle tom duchu, třeba že bychom si i ukázali další díly Farming Simulator 29, Farming Simulator 11, popřípadě třeba zaspomínali i na naše některé starší série, jako je například Farming Simulator 17, 19 a tak dále, nebo i třeba 15, 2013 a tak dále. Kdybyste chtěli nějaký takovýhle vzpomínání a v dalších dílech, dalších videích, tak určitě napište do komentářů, který byste případně chtěli nejvíce, popřípadě hoďte like na tohleto videjko. Každopádně ještě než se do toho pustíme, tak důležitá věc na úvod, dnes je úplně poslední den, kdy můžete si celkově předobjednat ten náš nový Gamekeeper.cz merch, kdy máme ty farmářský trička, kdyby vás to zajímalo, máte odkaz v popisku videjka, po dnešku už tam nebudou všechny ty varianty a velikosti k dispozici, takže pokud máte zájem, máte možnost ještě do dneška. Dobrá, každopádně teď už se vrhneme na dnešní videjko z úplně prvního Farming Simulatoru, Farming Simulatoru 2008. Já mám betevle tu německou verzi. To jsem tehdy hrával ještě úplně první, jsem hrál teda 2009, jsem taky hrál v němčině a dokonce jako první úplně, co jsem hrál, tak jsem hrál 2009 německou verzi jako demo ještě k tomu, takže pěkně, to máš na Steamu, ale to na Steamu ještě nebylo, první na Steamu byla podle mě tak 2011, 2013, něco takovýho, každopádně taky úplně basic menu, ty kráso, a dobře, jdeme na to. Ale jako některé ty základní prvky v tom určitě poznáváte i třeba z Farming Simulator 2011, dejme tomu a tak dále, které jsou jako podobný. Tady třeba bylo i to, a to bylo potom i u těch dosti dalších dílů, třeba i u 2009, že jste nemohli na mapě resetovat vozidla, jako když se vám zaseklo nějaký vozidlo nebo převrátilo, tak jste ho nemohli vyresetovat, ale museli jste vyresetovat komplet všechny vozidla tady, což jakoby docela cool, ok. Hele, já to jdu teda zapnout, tak. Jdeme na to. No a 2008, tak tam podle mě ta v Česku asi ani nevyšla, ne? Podle mě normálně, myslím, že. Ani tam nevyšla jako traktor simulátor, nebo traktor zetor simulátor, nebo tak si myslím. Hele, takže, voda ta 2008, tak se může trošku zdát, že to je hodně podobný jako 2009. A ono jakoby docela i jo. Každopádně i ty modely jsou podle mě trošku jako, když si to porovnáte třeba s teďka 22, tak ty krásy, jako to je docela rozdíl, no. Taková kámo, tady prostě hrana, textura, prostě přesto ten posun je docela neskutečný, no. Hlavně ta 2008 byla opravdu hodně basic ještě, protože tam opravdu za první i to ovládání, ta fyzika, všechno prostě. Hlavně tady třeba nebyla podle mě ani mapa, jo, že máte tady nějaký jakože prostě PDAčko, něco takového, co mělo být tehdy jako v tom roce 2008 strašně úplně jako tablet budoucnosti, nebo teda PDAčko, úplně mobilní počítač, nebo kapesní počítač, úplně budoucnost, jo, že se můžeš si vůbec na něčem zobrazit něco. Právě jste tady vlastně ani neměli tolik věcí, neměli jste tady ani obchod třeba. Přesně, tady jste si nemohli ani kupovat vozidla, nic takového. Prostě jste tady měli techniku a s tou jste prostě pracovali a hotovo. Takže já tady schválně vezmu třeba pluh. No, prostě jste se fakt museli vystačit podle mě s touhletou technikou. Jako je možný, že tady nějaký věci třeba neznám. Jestli někdo třeba tušíte něco special, tak to klidně můžete napsat, protože 2008, tak tu jsem nehrál tehdy, jako protože první díl, protože já bych se mohl říct závaží dopředu. Úplně první díl, který jsem hrál, tak byla právě 2009, kde to fungovalo už trošku jinak přece jenom. Je tady závaží, jo, je tady závaží, dobrý. Ale jako ta 2008, tak je v některých věcech podobná, ale třeba za mě ta 2009, tak je prostě docela vhodně pokročilejší, ty kráso. Když třeba ta farma mi přijde dost podobná, no. Tak. Ale dobře, tady máme nějaký pole, já se schválně projedu tadyhle semka k tomu městu, co tady je. OK. Přesně tady bychom prostě měli techniku a jsou jsme prostě začali a ty kráso. A bylo snad jenom jedno místo, kde se to dalo prodávat? Tak to je dost pravděpodobný, no, protože ne, možná dvě místa, tam jsou zobrazený nějaký dvě, počkej, nevím, jestli to jsou, ne, to možná jenom jedno, no, uvidíme, hele, dobře, já tady snížím, počkej,
To je super ta orba, počkej, já musím... A, já si dám jedničku, jasně. Určitě jsme nemohli podle mě orat ani mimo ty vyznačené pole. Máme tady nějaký pole od začátku ke sklizni. Že bychom tady mohli, počkej, fungují majáky? Počkej, oni nefungují ani majáky? Nebo se museli zapínat něčím jiným než homem? Kdo ví? Je tady takový ten klasický zásek? Yes, už to není tolik znát teďka, ale ve starších farming simulátorech tak bylo vždycky klasika, že když jste dali světla, když jste zapli světla, tak prostě se vám to vždycky malinko laglo, ta hra. A to bylo fakt až třeba do 2015, orej mimo pole, já myslím, že to nešlo. A jo, šlo? No tak dobrý. Aha, dobrý, tak to se na to nehrálo vůbec, takže jste mohli orat úplně kdekoliv. Tak pohoda. Takže mohli jste orat úplně kdekoliv, OK. OK. Ale já se schválně projedu, není tady nějaký pole někde, který by se mohli opravdu jako sklidit rovnou, protože ta sklizeň by mě docela zajímala taky. Jak by to tam jako vypadalo. Ale jako přijde mi, že ta mapa vypadá hodně podobně jako z 2009. Je, jako kdyby by to byla prostě odlehčená verze. Jako celkově té mapy. Takže jako... A možná je to taky menší. Je hned okolo farmy nějaký pole ke sklizni, tak počkat, já se tam podívám. Není tam vlak, to naštěstí ne, ty kráso. To naštěstí ne. Hele, já... A, tady máme pole, ono ta dohlednost je taky docela krátká. Jo, tak můžeme si dát sklizeň. OK, proč ne? Tak, hele, já to tady vystoupím. Nejlepší jak... A nemůžete ani skákat, nemůžete ani sprintovat, není vidět ani postava v traktoru. Ale first person tady ku podivu už je, takže dobrý. OK. Si pamatuju, že když jste jeli rychle při polní práci, nářadí se mu upadlo. Jo, to vím, že bylo i u 2009 tohleto. To je pravda. To je pravda, kámo, tady máme ty kombajny. A jen jinak licencovaný to bylo už od začátku. Měli jsme tady jako fendy takhle. OK, OK. Poberem tenhle fend. Krásu, co to je za akceleraci? Jak se to úplně instantně rozjede prostě. Ty kráso. Nejlepší jsou ty zvuky, když připojíš lištu. Tyhle tenhle zvuk ale byl ještě hodně dlouho použitý ve farmingu. Bude fungovat maják za tebou z 2009, to určitě ne, to ani omylem, to nebude fungovat ani v 19 třeba. Tak, to funguje jenom ve 22. Tak, jo počkej, tady to koukám, je jiný ovládání vlastně. Čekaj, já to můžu dát dvojku. Tak, jako tempomat. Kráso, tak to jo, no. Tak to jo. OK. Oj, hlavně jste museli vždycky si hlídat tu rychlost, protože vám to jinak tady nepobralo. Ve 22 to, že ho funguje tak, že vy nemůžete ani jako jet rychlej, než vám to dovolí, že prostě vám to jakoby omezí tu rychlost, ale tady jste prostě mohli jet rychlej a pak vám to jenom jako nesklízelo prostě a nic se jako nestalo a u nějakého vybavení tak to pak bylo nějak, že se to odpojilo, teď nevím, jestli to bylo zrovna v tomhle díle udělaný. Ta lišta vypadá jak nelicencovaná John Deere lišta. Možná no, je fakt, že to ani nemá přímo tu barvu toho fenda, je to trošku jiný odstín. A nejlepší se fakt člověk podívá na ten model a na ty textury. Tak to kámo, i fakt mobilní farming, možná, že snad bych si tipnul říct, že i já nevím, třeba, nevím jestli úplně ten první, ale třeba jeden z těch prvních, tak i třeba jako má lepší grafiku. Takže ten posun je docela neskutečný jako no. To teda. To krásno, tady ty pole, to bychom teda spízeli hodně dlouho. Tady samozřejmě nebyl ještě ani multiplayer, multiplayer byl jako první až ve 2011, podle mě. Takže jako... Farming Simulator 2014 byl lepší, jako má lepší grafiku, jasný, no. Byl tohle takový první úplně to, takový úplně první kousek, takový první díl, co udělali jako vůbec Giant Software. Možná, že dokonce to byla asi podle mě i úplně první hra, co vydali, ne, bych si tak tipnul. Takže takový úplně první prostě výstřel. Po načtení hry si museli vždycky všechny stroje znovu připojit, OK. Tam ještě neměli ani tohleto ukládání. Choď sbírat petlahve, já si myslím, že to tady nebylo ještě. 2008. To bylo až ve 2009. Právě že mně přijde, že mezi 2008 a 2009 je brutální skok. Protože 2008 je fakt taková hodně basic. Myslím si, že ta 2008 člověka fakt jako... Troufnu si říct, že i docela rychle omrzí, protože tam prostě jakoby nemáte tolik moc co dělat, nemáte tam moc jak se posouvat, vlastně ani
tady jako nemáte moc motivaci vydělávat peníze, kupovat si techniku, nějak se jako vylepšovat a tak dále. Takže je to spíš fakt jenom proto, že si aj vyzkoušíte s tím pracovat a tak dále. Ale jak potom další rok vydali 2009, vylepšený díl, tak to už bylo hned něco jiného, protože podle mě vzali ten prostě základ, co měli, ale spoustu věcí tam vylepšili. Přijde mi, že i ty modely tam v té 2009 vypadá jako líp. Určitě, plus ještě i ta mapa je samozřejmě lepší a hlavně jsou tam už normálně nákupy vozidel a takový ty úplně základní nějaký věci, co třeba známe prostě z právě i současných farming simulátorů, že jo. Tady nemáme, že jo, ani zobrazení normálně mapy, prostě tady máme fakt jenom to PDAčko tohleto a to je všechno. Na tu dobu 28 to bylo hodně dobrý, jako jak se to vezme, ale jako prostě musí to člověk brát, takže to byl fakt úplně první díl a že to byla fakt jejich první hra úplně. Takže musí to člověk brát trošku i s touto rezervou a opravdu pak 2009 měla větší skok, teda tam byl mnohem větší skok a mnohem jako to bylo o hodně lepší, jako o 100% minimálně lepší určitě. Takže asi se nebudeme nějak úplně dlouze věnovat 2008, ale chtěl jsem jako samozřejmě pro úplnost zapnout i tu. Je zajímavý, že tady máme i ovládání jiný, že třeba místo Očkem, tak Bčkem takhle vykládáme ten kombajn a já počkej. Hodím si tadyhle toho Fenda a připojíme si vlečku. Vlastně tady nebyl ani zaměstnanec žádný, mě tak napadá. Takže tady jste skutečně všechno museli sklízet jedině vy sami. Jako jo, no, já myslím, že tady zaměstnanci určitě nebyli. Ve 2009 se už myslím zaměstnanci byli, neříkám, že teda úplně dobře funkční. To už si nejsem úplně jistý, ale jo, tamhle je náš kombajn, už ho lehce jsem ho viděl. Tak já přijedu k tomu kombajnu. Tady vlastně ani nemáme tím pádem jinou vlečku podle mě než tuhle. Takže tady opravdu jste měli fakt jenom tu techniku prostě, co tady jste mohli vidět. Takže ani žádný větší secí stroj, takže všechny tyhle ty velký pole, tak jste museli sklízet jedině. A teda respektive zasívat jedině s tím, co jste tady měli prostě. Na času v té hře vlastně prachy? No, to je otázkou. Já myslím, že tady jsou primárně ty peníze asi možná tak na tankování. A nevím, jestli ještě na něco jiného. Protože jakoby tadyhle máte prostě jenom tu techniku, co tadyhle máte. Jo, je tady nějaká větší vlečka, koukám. Jo, máme tady ještě teda druhou vlečku, která je větší. Tadyhle tu. Pak tady máme i sběrák. OK. Máme tady i nějakou radlici, já si myslím, že ta je na ty kameny, jak se to dělalo i v 2009, když tady jsem žádný kamení neviděl, ale vím, že i tadyhle byly nějaký ty mise, ale to bylo teda úplně zvlášť. Secí stroj, závaží, ano, jasně, nějaký ten postřik. OK, OK. Jo, vy jste tady měli i sekačku. OK, tak možná, že ten sběrák byl hlavně jako na posekanou trávu. OK, tak posekat trávu jste mohli. Ani zvířata tu nebyly, to vůbec ne, no, to bylo až taky 2011. A kultivátor samozřejmě tadyhle. Ve 2009 se toho bude mnohem více co dělat. Takže se pověnujeme primárně tomu. Ale tadyhle s tou 2008 to prostě všechno začalo, tyjo. OK, ale pro dnešní takové krátké videjko z Farmixátor 28 to bude všechno. Já vám všem děkuji za sledování tohoto videjka. A kdybyste chtěli vzpomínání na další starší díly, popřípadně naše nějaký starší série, tak určitě hoďte like na tohleto videjko. Můžete napsat do komentářů, který díl byste chtěli vidět třeba příště, nebo který díl celkově by vás nejvíce zajímal z těch starších farming simulátorů. A samozřejmě můžete čekat popisek videa, kde máte všechny důležité odkazy. Připomínám, že naše Gamekeeper ze trička farmářský, jsou teďka do dneška tam spuštěný ještě ty předobědnávky. Dnes máte poslední možnosti právě tyhle ty nový naše trička předobědná, takže když tak odkaz v popisku videa, tam to všechno najdete na našem e-shopu. Každopádně dále máte v popisku videa určitě odkazy na naše sociální sítě, na Twitch, kde živě streamu, na Discord náš, kam se můžete klidně přidat, po případě můžete sledovat další sociální sítě, jako je Instagram a tak dále a tak dále. Uvidíme se zase příště, děkuji všem YouTube členům, celkově za podporu, k YouTube členství se můžete taktéž přidat pomocí odkazu pod tímto videem. A já se s vámi loučím. Mějte se a čau.